Vítejte na utajované základně. Vítejte na chvilku ve světě MSX. MSX jsou počítače, kde se kartridže dodnes používají. V základní konfiguraci, v té nejnižší specifikaci, byla paměť RAM poměrně malá. Japonci počítali s tím, že kartridž bude hlavní nosné informační médium. Však taky, jak víme, Japonci si nehráli na nějakou zvýšenou dojivost kráv a vědecko-technickou revoluci. Oni prostě rozhodli, že 8 bity jsou na hraní pro děti a podle toho je vyráběli. A pokud si chcete zahrát hru, nebudete ji asi nahrávat z magnetofonu, ale sáhnete po kartridži. Počítače MSX mají interně 4 sloty, z toho 2 jsou vyvedeny obvykle externě. Každý slot lze ještě rozdělit na 4 subsloty. V každém tom subslotu může něco být. Ramka, zvukový čip, grafický čip, síťová karta, anebo ROMka, obsahující mimo jiné například právě hry. Podívejme se na pár kartridží vydaných v poslední době. Pro předvádění jsem vybral MSX 2+, ale stačilo by nám i MSX 2, protože žádný z nespředváděných titulů nevyužívá možnosti MSX Turbo R nebo 2+. Ten první, Westenhaus, dokonce poběží na obyčejném jedničkovém nerozšířeném MSX-ku. Stačí mu AIčko pro zvuk a grafika, kterou jedničkové MSX disponuje s těmi 16 barvami. Krabička je velmi pěkně provedena. Otvírá se na magnetek. Pod touto kartou se skrývá hmotný předmět. Tenhle kříž, který by měl být jedním z předmětů hry. Poměrně zajímavě svázaný manuál. Ve dvou jazycích a pak samotná kartridž. Díky přítomnosti předmětu to už získává takový punc jakoby sběratelského vydání. Nyní tedy můžeme vložit kartridž do počítače. Ve hře ovládáme postavu, která vypadá tak trošku jako Clive Sinclair. Náš přítel zemřel a my máme získat jeho vědecké zápisky dřív, než dům zdědí jeho sestra. Jak uvidíme, příběh je tak trošku okořeněný Drákulou a upíry. Jsme teď ve svém domě, máme nejdřív zbalit svá zavazadla a pak teprve vyrazit. Jde o izometrickou pseudo 3D adventuru, dalo by se říci. Thank you.
Trochu zvláštní je, že chceme-li předmět sebrat, musíme na něm stát, zatímco pokud s ním chceme jenom interagovat nějakým způsobem, stačí stát vedle něho. Tady vidíme kočár, ale bez kočího. Provolíme si s humlesákem, který tvrdí, že všichni jsme ztraceni, že ona přichází. Vidíme, že homelessák cítící konec světa byl zakousnut. A teď si musíme postarat ještě o kočího. Požádáme o svezení na nádraží. Můžeme si teď přečíst noviny, které jsme sebrali ve svém domě. Tady se dozvídáme o Drákulovi. Máme klíč, kterým si odemkneme. Sestra přijede 1. prosince. My tedy máme čas. Je zrovna 27. listopadu. A teď jsme se dostali do domu svého přítele a máme najít jeho vědecké zápisky. Tady vlastně teprve hra začíná. Tak dosti temných hororových adventur. Máme tady kombinaci humoru a starých řeckých bájí a pověstí. Pampas a Selene, to je titul pro dvojkové MSX a pro zvuk využívá PSGčko nebo SCC čip. Byť velmi krásná, nádherně provedená krabička, uzavíratelná na magnet. Uvnitř najdeme dotazníček,
manuál, dvojí CD se soundtrackem, a to dokonce včetně skladeb, které nebyly ve hře nakonec použity, jako různé hudební nápady, různé verze game over trilků a podobně. Cartridge samotnou a manuál, který ukazuje, jestli s tím někdo dal opravdu práci. Bude to hra s poměrně složitým ovládáním, no jak se to vezme, ale hlavně v ní najdeme spoustu předmětů. Tady máme přehled řeckých bohů, co který předmět dělá, kouzla a podobně, to opravdu během hry využijeme. A pak je tady komiks neboli úvod do příběhu, okořeněný nějakým tím humorem. Dokonce s vlastnoručními podpisy autorů. No tak, Pampas a Selena jdou do tohoto černého počítače a můžeme jej zapnout. Nejdřív si prohlédneme intro s troškou toho slibovaného humoru. Hra nenápadně naráží na starší tituly jako Maze of Galios a podobně, ve kterých vystupují rodiče našich hrdinů. Thank you.
můžeme se přepínat mezi jednotlivými hrdiny. Teď zrovna bude potřeba Selena. Kdybychom sem přišli s Pampasem, tak nás Hekate žádnou magii učit nebude. Tak tedy hledáme ten krystalový míč. Zase se můžeme přepnout na bojovníka. Vidíme, že tady nám vyrostla zeď. Vlevo nahoře máme ten hledaný křišťálový míč. Dalším titulem, na který se dnes podíváme, je Lilith's Saga. Stones of Evergreen. Vítěz soutěže MSX Dev 2022. Hra to sice není nějak originální, v podstatě je to klon Mária, ale zvítězila díky špičkovému zpracování skvělé hudbě. Využívá dvojkové MSX a prozvuk MSX Music s čipem OPLL. Krabička obsahuje samozřejmě manuál, který je poměrně tlustý a v tomto případě víc než třeba příběh ke hře a podobně, obsahuje, jak byla hra vytvářena, jak vznikala grafika, fonty, hudba, prostě takový popis vzniku téhle hry přímo jako součást manuálu. No a pak už je v krabičce jenom cartridge. Pravda je, že do poměrně jednoduché obsačky implementovali autoři i dost logických prvků, takže je to i takový malý hlavolám. No, vložme ji do počítače a můžeme zapínat. A abych nezapomněl, jak Pampas a Selene, tak Lilith's Saga využívají místo na cartridge k ukládání pozic ve hře. V této hře nenajdete tak humor, jako spíš snahu o perfekcionalitu. Už intro nás o tom přesvědčí.
Tu vidíme jména autorů. Wolf, záruka hudební kvality. To, co vidíte, to nehraju já, to je automatická samohra, která se ve hře předvádí. A teď se půjdeme podívat na tu hru. Nejdřív se podíváme, co tady všechno máme ještě schováno. Například je tady nápověda ohledně ovládání.
A teď už samotnou hru. Tak to byl první level.